Ho, já mám dokonce i ten mezi kus křídla, takže tam nebude ani díra. Jupí. Ahoj, Kája, nový video a dneska se pokusíme tady toho Fénixe v těchto dvou krabicích zkřísit. A když říkám Fénixe, tak myslím mrtvýho ptáka, teda pulze. V obou krabicích je úplně rozbitý puls, který jsem úplně rozebral, dal jsem tam zbytky torza a nevěřil jsem, že s tím někdy něco budu dělat. Ale protože pořád chcete naprogramovat tady to letadlo nebo větrně všeobecně, rozhodl jsem se, že to využiju na dvě věci. Za prvý zkusím, jak moc dobře se dá opravit polystyrenový aero a jestli bude znova lítat. A za druhý vysvětlím na tom a kompletně na tom udělám příručky na naprogramovávání na Etosu. OK? Takže se do toho pustme. Nejdřív musíme zjistit, co vlastně v těch krabicích zbylo. Mám takový tušení, že oba mají ulomený pravý křídlo konec a jsem si jistý, že z jednoho to křídlo nemám, pak jsem ho v lese nenašel. Havaroval znova. Mimochodem, pokud vás zajímá, co se tímhle letadlem stalo, u jednoho, to byla čistě moje pilotní chyba, u druhého selhání servomotoru. To je horší než krabice od Apple. Tada! To je to aero, co šlo do stromu. A dobrý je, že tady jsou serva na brzdách, který nejsou kdo ví, jak bryskně spolehlivý, ale na brzdách to nevadí. Takže tady to křídlo je asi favorit. Má jenom rozbitou náběžku. Tak, tady to křídlo už dostalo daleko větší ránu, ale furt si myslím, že je větší favorit než to druhý. Tady budeme potřeba zalepit nějaký díry. A tady konec křídla úplně chybí. Z toho křídla chybí tak 10 čísel, myslím, že by to lítalo i tak. Jednu vejškovku netknutou, jednu uhlíkovou spojku, bordel, bordel. Tak, a trup. Ha, dobrá zpráva je, že tady v tom trupu jsou i servokabely. Jedno servo má vylámaný. Jo, to je zrovna na směrovce, to má vylámaný převody. Na výškovce to je to servo, který selhalo. Když říkám selhalo, tak myslím fatálně. A zbytek trupu je hezký oproti tomu, co nás čeká v té druhé krabici. Pár kosmetických vad, který vůbec nebudu řešit. Takže vlastně by to mohl být ještě takovej super svahovej speciál z toho. No, takže. Křídlo, brzda, nehledej. Tady to je rozpadlý, nicméně by to asi šlo slepit. O, nosník ulomenej tady. Takže tady to je takzvaně varianta po smrti. Tady to druhý aero totiž šlo pod plným plynem mojí leteckou chybou takhle kolmo do země. Máme konec křídla. Mimochodem, v tom konci křídla je určitě závaží, proto je tady to zalepený. A docela těžký závaží. Ale to znamená, že mám radost, protože máme tady ten konec křídla a relativně celý. Tedy když to slícuju, tady končí přesně uhlíkový nosník. A když to slícuju, tak tady budu mít mezeru v tom křídle, kterou buď něčím vyplním, nebo to jenom přetáhnu páskou. To znamená, že tenhle ten kluk bude reálně znova lítat. Kdyby to byl řek. No, tady ta náběžka je hodně pochroumaná. Když dávají tak velký olověný závaží, to má tak aspoň 20 gramů na konec křídla. Takže to má nějaký význam, aby se to nechvělo. Aby to bylo stabilnější. Tak. Dobrá zpráva je, že máme dvě úplně neporušené výškovky.
Vejškovek není nikdy dost. Další křídlo. Je úplně fascinující, že tady tomu křídlu nic není, ale ten brutální náraz střemhlav do země z toho normálně úplně vytrhnul křídílko i klapku. Prostě zmizeli. Úplně čistý řez. Nechápu. Fyzika v kostce, prostě rána jak svině. Dobrý je, že jsem to pozbíral a naházel do té krabice, pak jsem nevěděl, co s tím, takže křídílka, klapky, všecko to tady máme. Další karbonová spojka na vejškovku, brzda. Hoho, já mám dokonce i ten mezikus křídla, takže tam nebude ani díra. Jupí. No tak to je fakt pecka, to bude větší projekt, než jsem myslel. A ukázalo se, kde je ten zbytek uhlíkového nosníku. No, tady ten trup je rozražený výpůl. Jo, tady není kabinka, ta zůstala ve stromech. Fuj, to je smrad. A už vím, proč jsem to dával do sklepa. Takže hele, kabinku máme vyřešenou. A tady ten trup, no tak to je havárie sama o sobě. Ten je, do prdele. To nebude mít na radost. Hlína je nadspaná až v motoru. Motor je úplně vyosený. Tady je vohořelej zbytek. XT60 konektorů. Takže tady z toho trupu použiju maximálně tohle. Nicméně to zase vrátím do sklepa, protože třeba směrovka je hezká. Až to jednou někde na svahu rozbiju. Tak a... Už mám i jeden zip na suchou baterku, hele, ono to pomalu se dává dohromady. A všechno jsem to povytahoval a dneska jsem si to představoval tak, že v podstatě do toho zapojím serva a je to, můžu programovat, ale evidentně to bude daleko větší projekt. Skvělá zpráva je, že mám úplně všechny věci, co k tomu potřebuju, žádný díl nechybí, bude to jenom o lepení, rekonstruování a ano, všichni modeláři, co lepíte a vyřezáváte z balzy a máte dílny a máte na to čas, tak teď říkáte, proč o tom ty vole plácá, ty vole, vypni to už. Ale na druhé straně téhle kamery je spousta modelářů, pro který tady to je úplně normální a mají rádi bublinky, anebo to neumí, nebo to chtějí zkusit. A právě pro ty chci udělat tady ten návod, jak to slepit a že i když střísknete fakt rapidně vozem s takovýmhle bublinkovým airem, tak to nemusíte hned dodupat a hodit do popelnice, ale hezky všecko pozbírat, dá se to slepit a můžete lítat. Mně to trvalo několik měsíců, asi 4, 5, 6 měsíců, něco takového, to zrálo všechno ve sklepě. No a teď v zimě je přesně na to čas to rozebrat, zjistit, co se s tím stalo, co se s tím nestalo. Mám do toho baterku, mám do toho přijímač, mám všechny serva, který jsem si jenom vyndal do krabičky HS55, i když na ty křídlka by to zasloužilo silnější serva, uvidím, co s tím udělám. Ale je to aero, který můžeme znovu postavit, dát dohromady, napípat, to je to důležitý, proto jsem to dělal, abych to mohl napípat na život, to bude fakt dlouhý video, ještě vůbec nevím, jak to uchopím. Chtěl bych z toho mít takový svahový speciál. Jdeme oddělit zrno od plév, jak se říká. Tady to křídlo, to má asi za sebou. Když má hezkou náběžku, spíš takovej nakřáplej. A tamhle to pravý má sice dodrbanou náběžku, ale to bude lepší, ne? Tady to křídlo odsuzuju do krabice. Tak, tady ten trup, z toho vyndám tenhle spojovací šroubek jako náhradní díl. A ten je tady úplně roztrhlej. Fuj, vypadá z toho bláto. No tak to dostanu úplně extra pochvalu tady za to. To bude extra pochvala. Z toho jsem koukám, vytrhal už i kabely, prodlužováky. A ten bude jako úplně poslední záchrana. Když by něco, jo, takže tady máme druhý křídlo dotrhaný úplně KO, totálka do krabice a teď to pojďme skládat. Tohle křídlo, byť s dotrhanou náběžkou, ale konstrukčně pevný. Pevný. Tak, tady na to, tenkrát někdo radil, když jsem rozbil Alfu, že se to dá horkou vodou opařit, nebo polejt, nebo něco takového a ty bublinky se vrátí do svého původního tvaru. Máte k tomu někdo nějaký detail, můžete mi hodit do komentářů, jestli to tak je, jestli to mám polejt horkou vodou, já to vyzkouším.
A tady to nic není, to se přilepí vteřiňákem zpátky bublinka k bublince. Možná to ještě vystužím skilnou páskou. Vrátím do toho serva. Takže tady máme všechno, máme trup, máme zavírání trupu. Našel jsem dokonce jeden pásek na akumulátor. Si můžu pomoct tady furt. Jo, tady to smrdí hrozně moc spáleným. Tady ta kabinka byla přitásklá na tom. Vidíte, ale QR kód tady mám, všechno je v pořádku. Ah, to je smrad. Takže máme tady jednu kompletní sadu pulze. Na části. Takzvaně v rozsypu. Je to stavebnice v rozsypu, jo. A myslím, že se nám tady rýsuje krásný zimní projekt. To znamená, že v dalším videu to letadlo slepím. Budu ho nějak opravovat, hejčkat. Ve volném čase. Mohlo by to být příští týden. A až ho slepím a bude kompletní, no tak ho osadím, buchnu do něj zpátky přijímač a na X20 ho celý napípáme. Začnu úplně od nuly, aby to byl kompletní návod, jak to letadlo napípat. A až bude trošku počasí, tak vyzkoušíme, jestli bude znovu lítat. Tak jo, sorry za tak dlouhý povídání, nevím, jestli jsem vás neunudil k smrti, jako vždycky, ale vy mi to spočítáte v komentářích. Já vám věřím. Komentujte. Lajkujte.